Čau. Tam seděl na té lavici, tam pouštěj kamáty a ten bezdomovec takhle tam rukama. Světován. Jaký je? A ještě je to hnusný, ani se to nedá žrát, vole. No vole, ale tadyhle to bylo hnusný. A koupil jsi to? Koupil, vole. Až doma čtu, že je to bojí. A jaký? Jako... Vanilkový nebo medový. Ale to bylo rohlíkový, vole. A rohlíkový a bylo na tom vanilkový. Tomu se neříká bojítí, vole, to je rohlíkový bojítí. A teď jsem si stalo, smrdí, vole. Ty jsem dávám... Koupil žlutý kuličky. Ty byly dobrý, ty jsem málem sežral sám. Dobrý den. Já jsem tu taky. Dobře tu si, my to víme. Ve mě uviděl. Co, vidíte nás? Ahoj. Ahoj. Jeď, dělej. Opiči, smrdáky jsi měl problémy, co? Jak to na to říkáte? Jo, perfektní jízda. Nádherný kopec, jako. Ale bez zvláště... No jenom ten konec. Nejjezdčí motorka. Jo? Kolik stála? 300 000. Jo? To již to už dneska neseženeš, vole. Perfektní motorka. Dneska to stojí, ty vole, 300 milionů už. Fakt jo. Už to trošku zvýšili, už ale jenom maličko. To je nic, vole, 30 milionů. Zdravím fanoušky naše. No, dneska jsme se tady vypravili na tu říčku. Jako na slunce, no. Tamhle pod tím stromem, tam jsem měl včera 3 krásný záběry, vytáhl jsem jednoho. No, měl. Jak byl velký? 98, pěkný. Hezký. Jako ono se nezdá, ono je to, vole, si řekneš, co, vole, to je nějaká říčka, vole, ale tady jsou slunci, vole, do těch 5 metrů si myslím, že se tady dají chytit. No, pak víc než 5 metrů, to už je těžší, no. Ty už vylezou jednou za rok, vole, si zalovit a to už je fakt, vole, to je hodně těžký, no. No, dneska jsme ještě neměli záběr, ale jsme tu přes noc, takže jsme v pohodě, no. Máme nastražený rolničky, tam pak dáme a různý takovýhle hovadiny. No, tady stojany jsme si přinesli, ještě na noc tam dáme pak 3. prut, ještě tamhle jsme si připravili další 2 stojany, to byl tu větev tu odřízneme. No, tamhle je ještě jeden stojan, takže když to spočítám 3 plus 3, to je 6 slunčáků. Jestli nechytneme slunce dneska v noci, tak to bude velký propadák pro nás. Vole. A co z dolu? Takový sráč, vole, kurva, vole. Tu vole, už je tu. Píčo, vole. No, takže tamhle máme loďku. Je to plastová loď a je hodně vydrží. Vypadá to, že by tam trošku záběr. Tohle bude velká ryba. Yes. Je tam první velká ryba, konečně. Tohle vypadá na solidní slunce. S loďkou raději výjíždět nebudem, protože by to mohlo trošku utáhnem. Kudlíka, já mu nesmím nic dovolit prostě. Ten má sílu, ty. Budu muset jít dolů. Počkej, já musím nějak na tu střední, ty. Já se bojím hlavně, aby mi to nějak nepřetrhl. Tohle bude velká ryba. To ne, on utek. Tak zamrzí to určitě, ale tak co, bude tu další šance. Škoda, no. Tvé tekloce tam mrskají, to je jaký čuráček, to je. No, bohužel, no, tak jdem zavíc znova, no. Tak jo, no. Takže já vám teď něco povím o slumcích. Dobrý? Od bahna, no, mi smrdí, no. No, že bahno to je svině. Se tam ten slumec zahrabe a už se nevyhrabe. No, tak jo, no. No, takže slumec, no. No, to je taková velká ryba s fousama, no.
Já si myslím, že vám to stačilo. No tak, teko nám tu zalovili. Několik sunců takhle. Takže myslím si, že dneska to vidím nadějně prostě. Dneska toho slunce dostaneme tady odsaď. Nás třeba tamhle fotí cizinci, ne, vole, zmrdí. No tak jo, no dneska nám jeden chlápek poradil, že teďko nějaký 2 dny pršelo za sebou, já nevím. Já jsem až z Austrálie, jo, takže já nevím, jak to tady chodí. Já nevím, co to déšť je, já nevím, co to znamená déšť, takže prej prší voda, nebo ne, jako padá voda z nebe, nevím, no. V Austrálii nic takového nemáme, no. Tam nám svítí sluníčko. Víte co, v zimě 30 stupňů. No, takže ty slunci prej tekon se zvedla voda. Takže tekon jak pršelo, takže se zvedla voda. Takže by tu mohl nějaký být, no. Uvidíme, no. Tak jo, no. Tak jo, chytáme na okouny a na líny, no. O, takže tamhle můj no. Konečně zabrala velká ryba. Jo, trošku utáhne. Jo, to je těžký souboj, no, samozřejmě. Jo. Je tam. O, ryba vypadá má, tak to vyháknem rovnou ve vodě. A pojď. O, už odpadá. Jak byl velký? Tak já myslím takových 60-70. A kolik na kilo? To já fakt nějak. Těch 10 určitě 20. To jde. I víc. No. Si klekni. Už se s čím, vole? Jo? Dělej. Takže tady jsme si dali, zavezeme. Zkusíme vábničku, no. O, kurva, vole. O, píči, vole. Tady v tom bahně ty ryby budou. Takže bacha, jdem na to. Já vás to naučím. Jo, takže si zajdete ke svým nástraze. Jo, vidíš mě? A vábím. Kurva. Jo, takhle, musíte hezky, krásně pomalu, nesmíte nikam spěchat. Musíte dávat pravidelný tempa. Třeba si napočítejte 3-4. 3-4. Ne, to je divný. To nedělejte, to vám nedoporučuju, to je kravě. Takže noční chytání, no, to je největší šance, jak vylovit slunce prostě. Už máme připravený 3 slunčáky. Ještě pak na noc tam dáme další 3. Uvidíme, možná někam 4. schováme, jo, ale tak jsme tu ve 3 lidech, takže nemůžeme nějak moc toho a někam další schováme třeba, no. To taky dělám takhle občas, jo, no. Jo, no, takže je to noční chytání, je to ale zároveň nebezpečný, no. Jde vám o život prostě. Ale když chcete chytat ty největší sladkovodní ryby, tak musíte trpět. A já trpím. Je to těžký pro mě, tady ta situace. Když si vzpomenu na ty předešlé noci. Kdy mě honili vlci. Včera jsem utíkal třeba mamutovi. A to je opravdu usíl. To zalámat je, vole. Je to těžký, no, ale musíte se s tím vypořádat, no. Samozřejmě máte strach. Klamal jsem, já nemám strach. Jo, ale tak samozřejmě. Já se nebojím, vole, já se ničeho nebojím, samozřejmě. No, abych nebyl rybář, ne, vole. Jako já v noci chytám hodně často, furt každou chvíli. Jo, takže furt chytám v noci prostě. V noci přijde nejvíc ryb. Takhle vám to povím. Takhle vám to prostě povím, no. Napiju se normálně, protože už mi vysychá v krku. Tady tohle mám na 2 týdny, jo. Ještě musím pít tady ty hovna, jo. Je to hrůza, ale. Já
se s tím vypořádám. Samozřejmě musíte se trošku osvěžit. Ale končíme, teď se jdem připravit na noc. Ahoj.